Můj minivlog, den 196. Máme tu další letní den a já jsem opět ve skladu. Dneska jsme kromě běžných procesů, jako je evidence a zaskladňování zboží, předělávali taky náš systém. Dorazily nám totiž nějaké produkty z 3D tiskárny. Takže jsme díky tomu mohli zase předělat několik desítek krabic, tak aby se s nimi pracovalo co nejefektivněji. Ráno jsem měl taky jednu schůzku ohledně BOZP a požární ochrany. Taky jsem uhradil výplaty. Potom jsem chvilku brečel v koutě, vyřídil jsem maily a vyrazil jsem domů. Po krátkém odpočinku jsem si doma sedl a začal jsem promýšlet strategii ohledně sociálních sítí, protože mám zítra schůzku s klukem, který nám sociální sítě bude spravovat a nějakým způsobem řešit. Jak je mým zvykem, tak jsem to klasicky celé přehodnotil, taky jsem šel běhat, Večer jsem si sedl k počítači, pustil jsem si pohodovou hudbu, dělal jsem pořádek ve fotkách, zalistovával jsem eBay a dělal jsem tam nějaké úpravy a tak nějak odpočíval.